Nebojme se budoucnosti. Polovina lidí na světě chodí bosa. A sotva 5% obyvatelstva světa je dobře obuto. Tu vidíme nejlépe, jak málo jsme dosud vykonali a jak ohromná práce očekává všechny šerce tohoto světa. Otec cokoliv dělal, vždycky myslel na něco konstruktivního a vždycky myslel na to, co ta jeho aktivita prospěje nějakým způsobem. No a když jsme tak s mojím otcem chodili po lese, no tak on mě učil taky tu matematiku, abych počítal tu kubaturu těch stromů a jak je ta ekonomie v lesnictví. Takovou spuchlou hlavu nemám, abych mohl říct, že bych se na 100% tomu mojemu otcovi vyrovnal. To je těžko, aby se opakovalo. No ale myslím, že nás všechny nadchlo. Mě, rodinu, spolupracovníky k tomu, abychom si tu metu a ten cíl položili hodně vysoko. Nejdůležitější základ našeho úspěchu a byli ti dobří lidi z tohoto kraje, z Valašska, z Hará, ze Slovácka a podobně. A měli jsme tu ohromnou Baťovu školu práce, která vychovala lidi, kteří potom šli jako misionáři obuvnického průmyslu do celého světa. Tito misionáři ovšem měli taky potomky a podobně. Dneska jsme mezinárodní organizace, máme vedoucí lidi a ze všech možných a národností. Měli jsme v naší organizaci mnoho zajímavých případů, kdy jsme se roztahovali do jiných částí světa, no tak jsme poslali dva lidi, aby se podívali do Afriky. No a jeden jel na východní části Afriky a ten druhý jel na západní. No ten z té západní Afriky poslal telegram, tenkrát nebyly faxy a nebyly telefony a podobně, a poslal telegram: tady nejsou žádné možnosti, nikdo tady nenosí boty. No ale ten druhý, co jel po té jižní a po té východní části Afriky, poslal telegram: a možnosti neomezené. Ještě všetci jsou bosky. Tady jsou neomezené možnosti prodávat boty. Samozřejmě, víte, kdo byl povýšený. No my jsme museli prožít po první světové válce, byla značná změna, byla deprese, byla druhá světová válka, kterou jsme prošli, byla perioda komunistického a nadvládí nad značným časem a museli jsme se přizpůsobovat a v těchto věcech stále. A je velmi důležité, aby člověk byl flexibilní a mohl se přizpůsobit změněným okolnostím, ale udržovat a dodržovat určité morální a ekonomické zásady. Jestli jsem Kanaděn nebo Čech, já bych řekl podobojím. Víte, jak byli husí? Husíti měli podobojí přijímání chleba a vína
já jsem světoobčan, ale s českým myšlením. No, došli jsme k názoru, že našel čas a k tomu, aby jsme ty naše vnuky hlavně obeznámili s krajem, ze kterého pocházíme, a jehož tradicí jsme vlastně já a vyrostl, no a trošičku se taky do toho zamilovali. To víte, já budu taky stavit a baťovské číslo a narozenin 79, no a tak jsme si řekli, no to je zrovna takový čas, kdy to můžeme udělat. No tak vidíte, tak to máme všechno pohromadě. A díky vám budeme mít pořádnou fotografii rodino. No to tady moji manželku už jste myslím, že viděli. Ta už tam je. Tady je Stanley, to je pařížský. A tady je Sam, to je kanadský zeď. A jeho dcera Francine, tady je moje dcera Rosemary. A Madlenka, a tady je moje vnučka Alexandra, a ta patří a tam ke Šmídům. A kde je Peter? No a tady je Monika a Charles a doktor Piňal, a tady je jeden Šmíd a moje dcera Šmídová, a ovšem moje Sara z Virginie, a můj syn a ten další vnuk, jak vidíte, taky to manželství tady vyrobilo nějaké to potomstvo. No a máme legraci a pořád máme nějaké to dobrodružství. Já jsem moji manželku poznal ve Švýcarech, když studovala architekturu. A ona tenkrát měla ambice být velikým architektem, no a já jsem ji přeměnil na to, že dostala ambice mě pomoct mít úspěch v obuvnické aktivitě, a momentálně staví v Torontě krásné a velké muzeum světové standardu obuvi. Pravděpodobně historii obuvi z celého světa, všech ras a národů, pravděpodobně je největší expert na světě. Štěstí je, víte, když má člověk buď rodinu, manželku, spolupracovníky, anebo přátelé, kteří mu pomohou překonávat pochybnosti, nejistoty. Když člověk je trošičku deprimovaný, tak potřebuje něco povzbudit. A tak moje paní mě pověsila na zeď mé kanceláře a fotografii mého otce, jak se hrozně směje, jak je veselý, má žráky a směje se. A já, když se na to podívám, tak si říkám, herko, ten můj fotr tam se, něho doufám, sedí někde v nebi. A zechtá se, jak ten svého syn se musí počínat, jak se musí potýkat s těma problémama. No a já teď sedím do určité míry taky v tom určitém nebi, kde já se zajímám o mezinárodní záležitosti, a směju se, jak ten můj syn se potýká před tím, aby ty boty byly dobré, aby ty zákazníci k nám přišli. You bought them in the Bata store, right? Mine are also, these came from our Swiss stores. A brand we call Weinbrenner, which we sell in our stores exclusively. They're made by our suppliers in Italy. They come from Italy. And they're sold in the Bata stores in Switzerland. And of course, I'm involved also in our footwear business, and have been responsible for running the business in the last 8 years. My father used to take me right from the age of 12 to travel with him to visit factories and customers around the world. So to a certain extent, it was already in my blood. And you know, people ask me sometimes, well, how long have you been working with the business? And I say, well, I'm 45 years old. I started when I was zero, so I'm now been at it 45 years. No víte, pokud se té tradice toho pokračování týče, je
Nejdůležitější, aby podnik byl vedený schopnými lidmi. Když by nebyl nikdo z té rodinné tradice, no tak musí být to vedení prvotřídní, protože je velká zodpovědnost těm spolupracovníkům. Já doufám, že v naší rodině se zase vyskytne někdo, a který by byl kvalifikovaný na to, aby to dělal nejlepší. Víte, můj otec a Jan Baťa později a já jsme byli nadšenci vetectví. No a tak jsme si řekli, že by bylo dobře, kdyby jsme mohli postavit nějaké malé letadla. Já jsem dovezl z Ameriky nějaký letecký motor, který jsme potom pěkně okopírovali a který nás stál polovičku toho, co by to stálo jinak. A ten Zlín 12 byla velmi laciný a úspěšné letadlo. No já lyžařím, já hraju tenis, já plovu, já mám rodinu, tak já mám těch hobby celkem dost. A z mojí práci a z mojí hobby těch botů mě to plně zaměstnává. Já jsem čel, ale v Dolním Němčím a naše boty a tam ta cena byla 999. A tak jsem si řekl, jejda, podívejte se, co ty peníze nejsou míň hodnotné, protože to byly skoro stejné boty, jako jsme měli v roce někdy 1931-32, kdy jsme otvírali náš obchodní dům v Praze původně, a tenkrát to bylo 99 korun. Ale to se nedá nic dělat, a to v jiných zemích by to pravděpodobně, kdyby neměli ekonomickou stabilitu, tak by to možná bylo 9999. Zaplať pámbu, že tady je to 999 a držíme to. A Rotariáni mají ohromné heslo, ale a ten a vydělá nejvíc, který nejlepší slouží. Jediná možnost, jak poctivě si vydělat peníze, je pořádnou službou. Jste se mě zeptal dobrou otázku a máte pravdu. Myslím, že ten sen je, aby ty další generace a jak v rodině a tak v té širší rodině spolupracovníků a byly schopné ten podnik dál vyvíjet a s těma zásadama, a které ten můj otec tomu podniku dal a které já jsem se snažil nějakým způsobem později nejenom udržet, ale taky přesnit a zamířit pro budoucnost. No a ten můj sen je, aby to pokračovalo a i v době, kdy ten pán Bůh mě říká, je na čase, příteli, abys tam někam šel.